Boris Mešanovič, velká postava mistrovské sezóny, která si ale v minulém ročníku vybrala neuvěřitelnou porci smůly. Když už se v zimní přípravě začal bosenský útočník vracet po zranění z pohárového zápasu proti Třinci, přišla další rána a další náročné měsíce na psychiku i fyzičku. Stalo se mi to, že jsem měl přetrhaný postraný a přední křížový vaz. Vlastně už hnedka po té operaci jsem začal s rehabilitací. První měsíc vypadal víceméně tak, že to probíhalo tak, že se ta noha rozhýbávala. Měl jsem ortézu, která byla prostě to koleno bylo zafixované tak, aby nemohlo jít prostě do strany. No a po dvou týdnech se posouval rozsah té ortézy z 30 na 60, pak na 90 stupňů. Vlastně, když proběhli ten první měsíc, tak jsem už začal jezdit na kole a pomalu se začala posilovat ta noha. Víceméně tak ty následující dva měsíce, vlastně druhý a třetí, probíhaly tak, že se dělaly různé stability, posilovala se ta noha a jezdilo se na kole. Vlastně na konci třetího měsíce už jsem začal pomalu běhat a asi tak teďka jsem v takovém stádiu, že prostě běhám, cvičím už nějaké věci s balónem, dělají se změny směru, nabírám kondici a svalovou hmotu. Druhé vážné zranění během krátké doby a zvlášť ve chvíli, kdy k týmu přišel nový trenér, který s Morisem počítá, to je pořádná dávka pro psychiku. Ale bosenského bojovníka v barvách Slavie nic nesrazí. Jak jsem zjistil, že prostě bude operace, tak pár dní jsem si pobrečel, prostě, protože nebylo to lehký pro mě, ale když už jsem byl operovaný, tak jsem to hodil za hlavu a snažil jsem se být pozitivní a myslet prostě pozitivně na tu rehabilitaci a i na ten návrat, takže myslím si, že jsem to zatím zkousil dobře, i když vím, že mě aj nadále čeká tvrdá práce a že to nebude lehký, ale věřím si a prostě se budu snažit co nejvíc, aby ten návrat byl co nejlepší prostě. A nejvíc mi pomáhala samozřejmě rodina, ale co by jsem chtěl říct je aj to, že prostě celá Slavia, co se týká od kluku z kabiny až trenéry, až po lidi ve vedení, dostal jsem obrovskou podporu, což musím říct, že jsem ani nečekal a strašně mi to aj pomohlo, aj pozbudilo mě, takže opravdu i za to moc děkuju. Tréninkové dávky se postupem času zvyšovaly a to je přesně to, co Morisovi ve složitých začátcích nejvíce pomáhalo, protože kýžený pokrok je při zranění vidět každý týden. To zranění je asi prostě pro fotbalistu asi to nejhorší, co ho může potkat, kor to, co mám já prostě. A prostě na začátku, když ani nemáte nějaký pohyb, tak prostě těšíte se, že aspoň začne nějaký pohyb, jako začnete na kole, pak už, když jezdíte vlastně dva měsíce na kole, pak už vás to přestává bavit, těšíte se na běhání a když strašně dlouho už běháte, tak si říkáte, jo, hezky by bylo už se potkat i s tím balónem, takže ty fáze jsou takové, že prostě teďka vlastně už nějakou dobu běhám a strašně moc se těším i na ten míč. Je pravda, že to zranění hráči mají opravdu někdy i těžší, že prostě
někdy musí prostě absolvovat skoro celý den na tom stadionu. Já jsem měl to tak naplánovaný, že jsem měl terapie ve vojenské nemocnici. A samozřejmě měl jsem terapie s klukama v kabině, což jim musím strašně poděkovat, že se starali opravdu o mě dobře, jako aj starají se nadále. Ta péče o zdravých hráčů se tady prostě za tu dobu, co jsem já už 2,5 let jsem tady, tak se posunula neskutečným způsobem, protože na začátku ani těch přístrojů nebylo tolik a hlavně byly jenom 2 maséry a 1 fyzio. Teďka máme 3 fyzioterapeuty, maséry, kondiční trenéry, což si myslím, že je na hodně vysoký úrovni. Vzhledem ke zranění neměl Muris Mešanovič ani pořádnou dovolenou, protože rekonvalescence se nesmí zanedbat, takže i doma v Sarajevu podstupoval Muris tvrdé tréninky. Dovolenou jsem si užil, protože jsem byl doma, pro mě bylo důležité, že si odpočinu psychicky, ale fyzicky jsem si moc neodpočinu, protože jsem makal vlastně celou dovolenou a měl jsem plán, který jsem musel dodržet prostě. I když střelec 16 ligových gólů v dresu Slavie na soustředění trénuje individuálně, tak fakt, že může být společně s týmem, pomáhá Murisovi v návratu ze všeho nejvíce. I když vlastně s týmem jako netrénuju s klukama dohromady, vlastně jsem strašně rád, že prostě můžu být s nima v kolektivu a prostě je to jiný, než prostě trénovat sám a být zavřený v posilovně nebo běhat jenom sám, takže určitě je to takový příjemnější pro mě. No. Trénuju dvoufázově. Víceméně je to s kondičním trenérem a vždycky mám jeden trénink s kondičním trenérem, druhý trénink s fyzioterapeutama. Jak jsem říkal, je to víceméně kondice a na nabírání prostě svalových hmoty, protože za poslední měsíc jsem šel 2x na testy a ohledně ty svalové síly svalu a prostě bylo vidět, že to ještě není v takové fázi posílení, že se musí ještě prostě hodně na to makat a aby to prostě bylo pak připravené na fotbal. No. Vážné zranění kolena si vyžádá dlouhé měsíce tvrdé dřiny a Muris společně s fyzioterapeuty a lékaři nechce návrat uspěchat. I tak už se ale vytoužený trénink s týmem a následný start v zápase blíží. Plán toho návratu je takový, že určitě nechceme uspěchat, protože to zranění prostě ten vás prostě si vyžádá určitou dobu a my jsme takový opatrnější, že chceme tomu dát prostě čas, aby se to dobře zahojilo a plánovaný návrat je takový, že by se měl jít do zápasu v září, pokud by všechno mělo být dobrý a proběhlo do té doby všechno dobře. No. Jak fanoušci Slavie, tak i trenéři se těší, až uvidí slavistického střelce opět v zápase. Od realizačního týmu se dostalo Murisovi velké důvěry, protože už ho do svého kádru chtěli při svém dřívějším působišti. Hnedka jak od začátku, prostě, když jsem se zranil, tak mi trenéři volali a psali mi, prostě, že mě strašně moc prostě podporovali mě a i vlastně po celou tu dobu toho zranění jsem prostě cítil obrovskou podporu, za což jim strašně moc děkuju a budu se snažit prostě při tom návratu je přesvědčit, že udělali dobře.